ta stadionu v hlavě přes 4000 diváků je ne naplněná, ale řekněme překročená, tím lépe pro finále Ondrášovka Cupu. Myslím si, že atmosféra bude velice dobrá tady. Fanoušci z Olomouce, je jich opravdu dost. Samozřejmě Mladá Boleslav má trošku míň, ale myslím si, že se budou překřikovat, takže můžeme být spokojeni s atmosférou. Budeme sledovat pravděpodobně hymna, takže se na chvilku odmlčíme. Bylo velmi přijatelné především pro diváky.